Matušíka. Druhé utkání, super těžké váze. Celkově šestý zápas, takže předposlední. Rovných 117 kg měl na váze Tomáš Příbrana. Thank you.
přivadá, který se Tomáš Přívar. Thank you.
Pavlej! Počítám, opavuj, tam jste. To je jako v roku. Dámy a pánové, já ještě pozvám, který vám předá cenu této dvojici podělané, už se říkají ze zhora. Dámy a pánové, toto utkání po velkém boji vítězí 3-0 na body.